Jim Rose Be Like. Name svoju, vidíš tam jsou fitoestrogeny. Aha. Takže ty nejíš soju, protože tam jsou fitoestrogeny, ale pak žereš brokolici a rýži pětkrát denně? Okay, I guess. A víš, že fitoestrogen není nic špatného a není jenom v soji? Kdyby ti to náhodou nedošlo, tak brokolice, rýže, hnědá rýže, pivo, takhle a další věci to obsahují. Ale to je v pohodě, to jako jíst ano, ale jakmile někdo zmíní vole soju, tak je to problém. WTF? Se proberte lidi.